Já vím, Vašku, že v tvém sportu je to jinak, tam asi málo kdo zkouší nějaký kulišárny oklamat rozhodčí, třeba to, co tam neděje, ale ve fotbale... To moc ani nejde. To ani nejde, nejde, že jo? Nejde. No, ale ve fotbale se to děje a dělo se to právě i v tomhle zápase, který pískal poprvé v životě na ligové scéně Vít Zaoral. Podívej se na to, tohle plachtění vzduchem Tanka vyřešil, okamžitě měl jasno, že to bylo filmování a dal žlutou kartu Tankovi. Ty další situace podobné, tam měly ještě dvě, tady Gabriel versus Pozo. Gabriel spadnul po dalších třech krocích a zase rozhodčí skvěle vyhodnotil. A pak ještě to zkoušel Almáši v souboji s Bajzou, s brankářem. A hned si Almáši uvědomil, že musí stát a hrát dál. Že jo. Co říkáš na výkon rozhodčího, který pískal poprvé v životě ligu? Já si myslím, že super, že to jako všechny ty tři situace vyřešil dobře. Byla některá z nich, která jako byla nečitelná pro něj? Já jsem třeba... popravdě neviděl úplně ideálně tu první. Tu první? Jo, tak to nedokážu to říct. A ta poprosil, druhá... jestli si to, tu první můžeme pustit. Pojďme to dát. Všimněte si, jak on dopadl. Přátelé, tohle je skok do písku. No. Takhle skákal Robert Emian do dálky. Jde v 80. letech. To si jenom píchneš a se jedeš. OK, tak už jsem viděl i tu první. A to, že ti u toho vypadnou dva menisky, to je druhá věc. Tak to je... No, udělal pro to hodně, že jo? Ale počkej, furt ty rozhodčí tady kritizujeme, no. Tak jenom navážu na Vencu. Víc Zaoral na jedničku. Víc takových výkonů a gratulujeme. Dobrý na to, že jsi tam takhle vlítl. Jasný. Ale... Víš, co mi přijde? Když on se takhle zapíše na té prvoligové scéně, první zápas a tři situace vyřeší naprosto s přehledem, že jim na to neskočí. Daj si na něj pozor, no. Že už to ne? Jako ti hráči třeba nebudou na něj tolik zkoušet. Budou říkat, hele, dneska píská Zaoral, to nemá cenu padat. V té rychlosti a v tom prostě někoho tam jakoby, u někoho jako zvítězí ten čertíček a řekne... A... Tak Švanci hodně padal, že jo? Měl jsi to taky podle rozhodčího? To je pravda, ne, Peťo. Nikdy, to je zhora náhod jako situace. Tady to láká, že si to píchneš, ještě tam dřív než ten golman, ale golman, když pak sundá ty ruce nebo tu nohu, tak to je prostě to bych řekl, že jsou situace pro něj těžký pro rozhodčího nebo... v úvozovkách těžký vyřešený správně, ale je to v tomhle zápase zhora náhod. Ale my jsme se naučili ty hráče, že při sebe menší kontaktu padají, protože půjdeš na bar, vidíš kontakt, automaticky penalta. Takže to jsme se naučili my a teď se musíme odnaučit. A tady to jsou příklady, kdy to jde, že třeba i mohou být nějaký menší kontakt, ale prostě tohleto penalty nejsou, proto to nemůže být penalta. Ano, ano. Rozhodčí v pořádku. Ne, ano. Dobře, že to viděl hned a že třeba nepískl penaltu a že ho se VAR opravil. To měl dobrý postavení, tam u toho, u té první penalty měl jako skvělý postavení, ale prostě já říkám, ne každý kontakt vápně je penalta. Na to si musíme zase odnaučit.